Městy se Troskotovice nedaleko Pohořelic otřásá politická válka. Opoziční zastupitelka upozorňuje na alarmující výsledky krajské kontroly hospodaření obce. Starosta ale označuje veškeré výtky za neopodstatněné. Hana Kovaříková nastoupila do zastupitelstva jako náhradnice na začátku prázdnin. Její předchůdkyně se kvůli špatné komunikaci se starostou svého mandátu vzdala. Výměnou zastupitelek ale problémy neustaly. Nejvíc, co mě vadí a těží mě, je neprůhlednost hospodaření, účetnictví, absolutně nedostupné. To potvrzuje i výsledek krajské kontroly hospodaření obce za minulý rok. Byla tam v oblasti účetnictví neúplnost, neprůkaznost a nesprávnost. Konkrétnější krajský mluvčí být nemůže. Povolení mluvit o jednotlivých zjištěních kontrolorů by muselo kraji dát právě vedení Troskotovic. Jeden příklad za všechny proto cituje opoziční zastupitelka. Bylo odsouhlaseno zastupitelstvem 100 tisíc, pan starosta vyplatil 200 tisíc. Proč, z jakého důvodu, to bohužel my se nedozvíme, protože nám odmítá dát jakékoliv podklady. Starosta Troskotovic žádost o rozhovor nejprve odmítl. Po několika změnách termínu se vyjádřil pouze po telefonu. Já mám hoci žádosti pod kontrolou a nechce, byste je častovali tím, že my máme nějaký dluhy. Obec přitom několik měsíců dlužila například projekční kanceláři, která vypracovala pro Troskotovice územní plán. Místo ke konci června dostali poslední splátku půlmilionové zakázky až minulý pátek. Paní Kovaříková mě řekla, že zavolala do televize, tak tu ránu pan starosta zaplatil zbytek. Hana Kovaříková by chtěla problémy obce řešit na mimořádném zastupitelstvu a v krajním případě jednat i o odvolání starosty. Markéta Bočková, Česká televize, Troskotovice.